Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího videa Deskofobie. My budeme hrát čelisti. Vítej Mario. Ahoj Petře. A ty jsi se ujmul tady třech hochů, Quinta, Brodyho a Hoopera. Já budu hrát za žraloka. Mm-hmm. Je to samozřejmě hra podle slavné licence. Čelisti, viděl jsi čelisti? Bohužel ne. Bohužel jsem čelisti neviděl, každopádně. Po dnešním let's play to určitě napravím a na tento fenomenální film se určitě podívám. Hele, to bys měl. A kdyby jako náhodou si nechtěl koukat jako na starou vykopávku od Spielberga, což bys možná měl, protože je to fakt super záležitost, super film, ale já bych ti doporučil, když tak ještě jako další. No. A výborný film třeba se jmenuje Meg. To je hned, jsi někdy viděl, to je fakt super. To je Jason Statham, normálně na férovku, na pěsti, se to rozdává se žralokem, který je velký jako panelák. Super. Jo, tak lepší už jenom žraločí tornádo 1, 2, 3 nebo 4. To jsem chtěl navrhnout. Jo, že by fakt si člověk mohl dát přesně takhle 1, 2, 3, 4 šark tornáda a pak si dát ještě ten Meg s Jasonem Stathamem a prostě bylo by to podle mě jako úplná pecka. Mm, já zůstanu asi u té klasiky. Jo? Hele, tak budeme hrát klasiku, budeme hrát čelisti, hra od Ravensburgeru pro 2 až 4 hráče. Herní doba tak na hodinku, uvidíme, jak se nám to podaří. Pro nás, pro oba je to vlastně první hra, takže možná, že i pravidlově budeme dělat nějaké menší kiksy. Ostatně my bychom si to mohli nějak shrnout. Shrnout to určitě. Jo, než vyrazíme do té hry. Kdyby potřeba, máme tady bokem. Tak, pravidla, super. A tato hra se hraje na dvě etapy. My budeme hrát vlastně tuhle tu první, která se hraje na celém ostrově. Já tam budu kroužit okolo jako žralok a budu požírat nějaké plavající plavce. A ty se samozřejmě budeš snažit mě lokalizovat pomocí barelů, pomocí tady svých tří lidí. A pokud se ti to dobře podaří, tak vlastně do té druhé části já přijdu velice oslaben. A nebo se ti to nepodaří a já naopak přijdu jako ten pořádný silný žralok, který prostě to tam bude moc všechno požrat. Pravidlově. Je to hra se skrytým pohybem, což znamená, že žralok vlastně na tom plánu nemá toho svého mýplíka, byť teda ten jako fakt super ten mýplík, se mi hrozně líbí. On se to občas objeví, ale takže... Jo, takže uvidíme. A nicméně já si vlastně budu zapisovat tady do toho svého takového deníčku, tak si budu zapisovat hnedka na začátku teda nějakou startovní lokaci a pak se budu pohybovat skrytě vlastně po tom herním plánu, aniž ty bys mě právě viděl. A zároveň můžu používat tady tyhle ty speciální žetony, když každý ten žeton něco umí. Jo? A je docela dobrý vědět, co vlastně ty žetony zvládají, protože já taky dávám skrytě a ty vlastně bys neměl mít žádnou informaci o tom, co já jsem vlastně dělal, jenom se můžeš domnívat. Takže co já tady vlastně můžu udělat? Já mám teda nějaký standardní akce, které jako nejsou nějak, kdo ví, jak sofistikovaný. Je to pohnout se o jedno místo, což znamená, že budu skrytě tady, tak se můžu pohnout třeba sem, nebo sem, nebo sem, nebo sem. Nemůžu sem, ku podivu, ale si přidělal nějaký kolečka. A nicméně, když se takhle jako pohybuju, jak se pohybuju standardně, teda o jedno pole, já nesmím diagonálně, nejsem si jistý. Jo, jsou tady diagonálně, takže sem nesmím. To já každopádně nemůžu taky, takže tam není žádná nevýhoda, to je prostě pravidlo. Přesně tak. Druhá moje akce, kterou můžu ve svém tahu udělat, a mám teda k dispozici akce 3, ještě abych byl úplně konkrétní, taky, že požeru nějakého plavce, který si tady prostě někde na té pláži hoví na nějaké nafukovačce, tak já ho prostě zbaštím. Bude to můj lunch mítek. A snažím se jich požrat prostě co nejvíc. To je úkol mého žraloka, abych prostě sežral co nejvíc plavců. No a já, jak jsem říkal, můžu zahrát jeden tady z těch čtyřech žetonků, které já mám k dispozici, hraju je teda skrytě. A to, co oni umí, tak je tady, že plavu rychleji, což znamená, že plavu o tři pole místo o jednoho. Mm-hmm. O jedno pole. Ale pouze jako za tu jednu akci. Přesně tak, nemůžu to jakože dělat v průběhu celého svého tahu, ale prostě za tu jednu akci neupluju o jedna, ale upluju o tři. Pak tady mám tohlento, což je takový řekněme úhybný manévr, který vlastně říká, že já ve svém pohybu nespouštím přesně tady tyhle ty barely, které nějak pípají, když já pod nima plavu. A to já nechci, protože ty bys měl spoustu informací. Takže když se těm barelům chci vyhnout, tak můžu zahrát tady tenhle ten žeton. Pokud mě ovšem hodíš ten barel na hlavu, tak to schytám i tak. To možná uvidíme. A další mám tady žeton, který se jmenuje Mimo zraky, nebo nevím, to úplně přeložit do té češtiny, kdybych mě možná poradil více. Tak je to žeton každopádně, který umí to,
že ty, když po mně budeš koukat dalekohledem, což můžeš, protože tadyhle Brody má na krku dalekohled, který určitě se nebude váhat použít, a nebo se mi můžeš snažit najít pomocí lokátoru na ryby, což dává smysl, protože žralok je přece jenom pořád ryba. Tak já, pokud jsem to dané kolo zahrál tady ten žeton, akorát to musím dělat před tebou, takže musím trošku odhadnout, že ty se budeš snažit to používat. Ale když mám tenhle ten žeton zahranej tady prostě lícem dolů před sebou, tak já ti nemusím vlastně jakoby na to pravdivě odpovědět. Mm-hmm. Což znamená, že já ti respektive vždycky budu odpovídat, že tam nejsem. Mm-hmm. I kdybych tam byl, i kdybych tam nebyl, vždycky dostaneš informaci, nejsem tam. Pokud zahraju tady tenhle ten žeton. No a pak máme teda poslední a to je zuřivé krmení. A zuřivé krmení znamená, že teda za tu jednu akci, kdybych normálně sežral toho plavce jednoho, tak já můžu sežrat všechny ty plavce, které na té pláži jsou. Mm-hmm. Jo? Takže krásně můžu všechny vypapat. A pokud se nemýlím, tak to funguje tak, že já i ty plavce si jenom zapisuju. Ano. A až poté, co dohrám vlastně to kolo, tak já to nějakým způsobem odhalím a řeknu, tady jsem je sežral a daj se pryč. Ty v podstatě na pokaždé, když někoho sníš, tímhle způsobem musí zahlásit, koho konkrétně všechno snědl a zvyšuješ si tady ten ukazatel. Mm-hmm. Podle tohoto ukazatele v druhém aktu budeš mít nějaké výhody a já budu buď naopak zvýhodněn nebo znevýhodněn, jak to dopadne. Mm-hmm. A plavci se vrací zpátky do zásoby. Tak. Takže to je takový můj úkol, moje schopnosti, to je to, co můžu dělat. A teďka možná jsme mohli v rychlosti teda proběhnout, co můžeš dělat ty. Určitě. Mám teda tři charaktery, vezmeme to zleva doprava, je to jednodušší. Každý charakter může provádět až 4 akce, což je teda o jednu víc než ten samotný žralok. Hooper je trošku rychlejší, takže ten se může přesunout až o 2 políčka. Na rozdíl ostatních, kteří se mohou přesunout pouze o 1 políčko. Hooper může také zachránit jednoho plavce, nebo může se sbírat barely, které se nachází buď v docích, anebo v tom daném políčku vodním nebo mořském, které se tam zrovna nachází. Může předat všechny barely, které má na své lodičce Quintovi, který poté může dále využívat, anebo může použít právě tady ten nějaký radiolokátor, který prostě hledá ty ryby. Brody opět 4 akce, přesunout se o 1 políčko, zachránit jednoho plavce. Jelikož Brody policajt, který se nachází na ostrově, tak ten se nevyskytuje vůbec na té vodní ploše. A ten může teda sbírat barely pouze z obchodu, který je tady uprostřed, a vezme vždycky jenom jeden barel. Protože prostě víc neunese. Přesně, asi tak. V druhé drží ten dalekohled a vylíží. A asi se snažíš jako vyhodit tady v těch docích. Přesně tak. Což je vlastně ta jeho další akce, že jeden ten barel zahodí v těch docích a tam si zase někdo může vyzvednout. Mm-hmm. Poté může použít buď dalekohled, anebo může dokonce zavřít pláž, takže se ti tam tvoji plavci nebudou objevovat. Mm-hmm. Ale tohle může udělat pouze v případě, že na pláži zrovna nikdo není. Mm-hmm. A ono to tam vydrží nějaký čas, že ty si to dáváš jako. Že pláž je zavřená, pak když by se tam měl umístit další plavec, tak bude, že se brzo otevírá a pak se definitivně otevře a mě začíná sezona krmení. Se ano, ano, ano. Každopádně je teda ještě jedna možnost, že pokud bychom chtěli, tak odsud můžu přehodit to na tu jinou pláž. Jo, že nemusím mít zavřenou stále tu jednu, to jenom pro hráče, aby věděli, že tam ta možnost je. A poslední je Quint, který se opět může přesunout o 1 políčko, může zachránit jednoho plavce, a může zvednout nebo sebrat jeden nebo všechny barely buď z doku, z toho mořského políčka, a nebo z Hooperovy lodě, a nebo může vyhodit barel a ten barel hodit přímo na toho žraloka, pokusit se ho zasáhnout na některém políčku. Ty v ten moment, pokud se tam budeš nacházet, tak utrží zásah. A pokud se tam nacházet nebudeš, tak to tam prostě bude plavat a bude to fungovat jako ten detektor pohybu, kterému se ty snaží vyhýbat. Mm-hmm. Tak jo, takže to jsme takhle jako shrnuli, pak jsou tady nějaké karty událostí, které každé kolo budeme tahat, které budou modifikovat ty naše akce. No a každopádně tohle dohrajem a pak bude ještě akt 2 a ten si ukážeme, až bude akt 2. Máte se na to těšit, je to dobré. Tak, no v tom případě já bych teda měl někde začít, že? Mm-hmm, určitě, já se nebudu koukat. Dobře si to skrý. Takže já si zapíšu nějakou startovní lokaci. Tady je dobrý, že já můžu koukat i na malej nákres vlastně u sebe, že já tady mám jednak ten list, ale mám tady i tu mapku nahoře, jo? Takže já jako se tady můžu v klidu zamyslet a můžu si napsat nějakou startovní lokaci, ve které se můj žralok nachází. Tak, máš? Dobře. Ale mám. Někde tam už tam tak už, jako už ta tam, ploutvička už tam někde je. Tudum. Tak, poprosím tě o
otočíme kartu událostí, která nám říká, jak se bude rozestavovat toto dané kolo. Je to 4. července a to nám říká, že na každou z pláží, tedy severní, jižní, východní i západní, umístíme jednoho plavce. Takže semka a semka a semka. A na té kartě události je vždycky nějaký efekt, který se stane v tom kole. Předtím, než umístíme plavce, tak máme otevřít všechny pláže, což je teďka vlastně irelevantní. A v tomto kole se pláže nesmějí zavřít, což je dobrá zpráva pro tebe. Dobrá zpráva pro žraloka. Takže máme spoustu plavců. Já jsem chtěl sežrat toho černocha, ten tam chápeš, ne? V dnešní době musíš začít tak, aby to bylo politicky korektní, ale nemůžeš být rasista a sežrat někoho jiného. Jak ztratit svoji divánskou náklonnost během prvních 10 minut videa? Dobře, sežeru někoho jiného. Hold prostě mám na výběr z celé řady. Takže mám 3 akce. Mm-hmm. A jdeme na to. Takže... Když tak tahle paní je trošku sněčí, kdyby ti to trošku ovlivnilo. Jo, mé uvažování, jo. Tak já taky musím posuzovat jako... Taktickou hodnost toho, jo. No, a kvalitu masa. To není tak úplně jednoduchý. Tak. Použiješ ho, no? A ještě ne. Já jsem tě chtěl jenom znervoznit. Trošku nima, jako? Tím, že si s nima tady poklad. Tak já myslím, že mám jako zaznamenáno. Máš 3 akce. Tak teď neříkej, kde se nacházíš, akorát řekni, co z kde sežral. Tak, sežral jsem jednoho. Mm-hmm. Jeden plavec to odnes. Zůstaly po něm sotva plavky plovoucí na vodě. A byl to tady, tadlenta. Počkej, já se jako podívám, to je nějaká paní. Mm-hmm. Tak tuhle paní jsem sněd, prosím. Mm-hmm. Byla dobrá, chutnala po ančovičkách. Dobrou chuť. Já teďka budu přemýšlet, teda v tom případě jednu akci určitě utratil tam. Nachází se teda nejvýš o 2 pole někde jinde. Což znamená, že budeš někde v téhleté lokaci. A v tom případě, vzhledem k tomu, že jsi nevyužil svého žetonu, tak vím, že ty mě teďka nesmíš lhát. Že... V tom případě já používám, začnu další věc pro diváky, když hráč, normálně by se hrálo ve maximálně 4 hráčích, to znamená, že každý ten hráč hraje odděleně, to znamená, nemůžu využít některé akce z jednoho hráče, přesunout se na jiného. Musím vždycky odehrát celou tu jednu kartu. Tak. Takže já... Začneš Brodym? Začnu Brodym a rovnou tě poprosím, řekni mi, jestli se nacházíš na severní pláži. Tady této. Ne. Nenacházíš. Dobře. Tak to byla jedna akce. Mě se tam můžeš dát, jakože se tam koukám. Jo, super, díky, to je určitě dobrý tip. Tak ti to třeba pomůže trošku v představivosti. V tom případě já jako druhou akci se přesunu o jedno políčko sem, jako třetí akci zachráním jednoho plavce, dítě. Všim si, že jsem nešel za paní Černoškou. A mám 4. akci a ta 4. akce... mi umožní se vlastně přesunout akorát, takže já se přesunu. Jo, ty vlastně nesmíš zavírat. Ne, bohužel, no. Tohle kolo. Takže tím jsme odehráli Brodyho. A v tom případě, pokud nejsi na severní pláži, tak já se přesunu za jednu akci až o 2 políčka tady s Huprem a půjdu 1-2. A použiju tady ten detektor. A ty mi teď musíš říct, jestli se nacházíš na tom políčku a pokud se nacházíš v těch okolních přilehlých, takže se nacházíš poblíž. Nacházíš se tady na tom políčku nebo poblíž? Ne. Dobře.
Vím, že nic nevím, ale ano. Díky tomu toho vím hrozně moc. To je kouzlo všech těch her s tím skrytým pohybem. Jo, já jsem strašně rád. Takže to byly dvě akce. A jakož to... Třetí akci se teda přesunu sem, zachráním tady paní na lehátku, což byla teda čtvrtá akce. Protože druhá akce byla tohle, třetí byla přesun sem, čtvrtá byla zachráním té paní. Jo, jasně. Mm-hmm. Tak, a pokud jsi teda tamhle jednoho snědl a nejsi ani tam, ani tam, ani tam, ani tam. To by znamenalo ale, že nejsi ani tady, ani tady, ani tady, ani tady. Dobře. Říkáš to zcela správně. Výborně. Jsem rád, že jsme si to ujasnili. Ty se mi snažíš sežrat kvinta. Já tady vyhodím barel. A dobře. Ten barel vyhodím na osmičku. Mm-hmm. Zasál jsem tě. Ne. Dobře. Můžu? Ne, nemůžu. Tady to je napsáno. Barel se háže jenom na svoje nebo na přilehlé políčko. Ano. A já ho tam nechám, ten barel. Mm-hmm. Mám tři akce a přesunu se tady na západní pláž. Mm-hmm. Jasně. No a tím jsme ukončili vlastně toto kolo. Mm-hmm. Super. Tak můžeme jít do dalšího kola. Událost. Další událost je pozor, žralok! Umístíme na jižní pláž. Dva na západní pláž, tady na sem. Jasně, byl tady nějaká... Tady byl normální žraločí Němka. A pokud je tvoje počítadlo na trojce nebo nižší, tak zároveň dáváš na severní, jižní a východní. Severní, jižní a východní? Ano, to je tady východní, jo. Severní, jižní a východní. To jsem asi dal správně, akorát, že jsem to dal takhle, takhle a takhle. Dobře, super. Tak jo, a je to tvoje? Ty jo. Ještě další věc, když se potom přesuneš přes tady tyhle ty detektory, ten barel není jenom barel na hladině, ale byl tam detektor pohybu. A tak... Musíš říct, že se přes některý přesunul. Nemusíš říkat kdy, nemusíš říkat, jestli to bylo na začátku nebo na konci, ale musíš říct, že se tudy přesunul. Mm-hmm. Tak já myslím, že mám odehráno. Mm-hmm. A povíš, co se stalo? Já se tohle posunu, protože tady tyhle ty jsou zbavený. A ty jsi nezahrál, zahrál jsi žeton? Ano, zahrál jsem tady tenhle ten žeton. Tohle chutnal jako borůvky. A tohle chutnal jako roast beef. Mm-hmm. Že bych si vyměnil z toho pozice, taky bych chtěl ochutnat. Chtěl na tý roast beef. Moji platí, moje masíčko. No jo, ale už ten žaludek začíná být jako... Hmm. Už to začíná být jako fajn. Dobře, ale to my si nenecháme líbit. Tak pojď do mě, pojď to zkusit. Takže já zase začnu s Brodym. A abychom dostali do hry trošku těch barelů, tak přijdu sem, vezmu jeden barel. To je druhá akce. Přesunu se sem, to je třetí akce. A ten barel sice není ve hře, nechám takhle pod ním. Co se s ním tak pláčíš? Ano, ale zavru tu pláž, protože tím ti snad trošku ustřihnu křídla. Jo, ploutvičky. O akci navíc. Jeden pohyb, sebrat barel, přesunout se a za zavřím. Jasně, neudělám, máš to zcela korektně.
Tak jo, pláž je zavřená. Taková smůla. A zrovna mi tam tak chutnali. No. Jako, oblíbená restaurace ti zavřou. Že, jako. Tak v době koronaviru. Jako, kam máš ralo chodit jíst? No právě, no. Ale tebe by pak bylo bříško a to my taky nechceme. Dobrá. Takže já se přesunu tady s Hooperem o ty dvě políčka, což je v jedné akci. Mm-hmm. Přesunu se sem a zahraju tady tenhle ten zase ten radar na tohle políčko. Tím pádem ty musíš říct, jestli se nacházíš na tom políčku, anebo jestli seš na těchhle těch třech. Mm-hmm. Ne. Ani na jednom. Mm-hmm. Dobře. Bych ti pak mohl nějakým After Effects přidělat, jak takhle se ti kouří. Jo. Vždycky si užívám tu roli, když tam tak plavu a nikdo o mě neví. Ale... To by teda dvě akce. A za další dvě akce zachráním tyhle dva plavce. Mm-hmm. No a poslední bude Quint. A s Quintem má velkou loď, orku. Jo. Tam se pak dostaneme. S Quintem umístíme detektor sem. Mm-hmm. Zachráníme jednoho plavce. Mm-hmm. A přesunu se sem, abych v příštím kole mohl získat ten barel. Ten se předává v docích. Jo, máš pravdu. To nevadí. Tak aspoň jsou to dvě akce, čím jsem se přiblížil k tomu. Jo. Mhm, dobrá. Takhle v pohodě. Mhm. Tak jo, tak jdem do dalšího kola. Helikoptéra. Přidej prosím tě dva plavce na severní pláž. Tři. Tak, severní pláž. Dva na východní. Dva plavce na východní. A jeden na západní. A jeden na západní. A... Oh, Brody se okamžitě může přesunout na libovolné pole na ostrově. No, tak do těch doků, ne? To dává smysl. Hádám, že vím, kam půjdeš. Fakt? Na severní nebo na východní pláž. No je fakt, že nahoře je těch plavců jako hodně, no. Mm. Posuneme ukazatel o jedna. O jedna jenom, dobře. Jenom o jedna. Mm. Tamhle paní. Mm. Chutnala jako Romadur. Jsi si neměla nohy. A použil žeton teda. A, prosím. A nedotknu se z žádných čidel. Ne. Dobře. Vememe Brodyho. Brody odhodí tady jeden sud za jednu akci, za druhou akci se vrátí sem, za třetí akci sem, za čtvrtou akci si vezme jeden barel. Mm-hmm. Ten tam prostě musí kmitat toho. To by bylo. A s tím dalekohledem na krku, jestli mu nepřekáží, jestli by ho neměl třeba zahodit. Jeho čas přijde ještě. No, Hoopera necháme zase přesunout o dvě políčka na severní pláž, to je jedna akce. Druhá, třetí akce a čtvrtá akce tady. Takže, jsi na tomto nebo na některém z těchto políček? Ne. Já jsem si to myslel. Nevím, proč mám intuici. A ta ploutev bys tam měla někde takhle, ale hejbat, ne? Tak, ale čím víc toho nevíš, tak tím víc toho víš. Přece, je to že, tak? Že se, ta, se, se to sužuje všechno, nebo jak se ne sužuje, ale svírá se ty nástrahy. Já to úplně cítím, jak se potím. Mm-hmm. Ten žralok v té vodě. Fakt, cítíš to? Nepotím se jenom já tady se třema chudákama, který přibíhají ze strany na stranu. Takže jedna akce přesun, druhá akce vezmu barel a jako třetí akci ten barel hodím sem. Mm-hmm. Nezasáhl jsem tě. Ne. Dobře.
A jako čtvrtou akci... Jako čtvrtou akci se přesunu sem. Mm-hmm. Tak, dáme další událost. Tak jo. Loď Bena Gardnera. Dva plavce na severní. Jednoho na jižní, tam žádný nepřijde, tam se teda jenom brzy jasně otevře. A dva na západ. Mm-hmm. Pokud se žralok přesune skrz místo s lodí, může zhodit kapitána lodi do vody. Tento kapitán musí utratit dvě akce, aby se vrátil zpět na loď. No. Zajímavé. Už těch tam moc nezbývá. No. Mohu? Tak povídej. Tak jdem posouvat, jo? Mm-hmm. Jedna. Dva. Tři? Ne, dobré. Ne, tady tyhle ty dva jsem spapal. Mm-hmm. Ty byly jak svadební dort. Tak, to bylo takhle. A bohužel teda, jako si tady na té lodi cítil, jak ty vlny pod tebou se zakomíhaly, nějaký obří tvor se mihnul jako stín. Mm-hmm. Tady chudák jako hůper, jako... Už tam plave, jako tam muž přes palubu. A žádný z těchto, teda, z těchto tří si po cestě nepotkal? Ne. Tady cítíš, jak to máš pod kontrolou, co? Vůbec. Si říkám naopak, jestli jsi jako... Víš, že tam že ty předchozí už se neuplatní, víte, že to tady... Nelžeš mi tady náhodou celou dobu. Mhm, dobře. Tak jo, tak teda Humpra prostě bohužel znovu necháme na lodi za dvě akce. A za zbývající dvě akce zachráníme tady ty dva chudáky. Ne, chudák Humpra. Co tebe v chudák Vint? A co chudák Brudy? Tak ten má barel, ten má co dělat. To drží tak v tom podpaží a neví co s ním. To je taková jako námezdní síla, tam co pitá s těma barelama. Popravdě jsem si myslel, že to bude jednodušší ulovit toho žraloka. Jsem si jako popravdě myslel, že to bude jako těžší. To on totiž, ten Brody se může podívat jenom na pláž, on se nemůže podívat kamkoliv. On totiž je strašně omezený, ten daleko, on jako nemůže se prostě podívat sem a říct, tamhle je. On se může podívat jenom na ty pláže. Tak to je součást toho příběhu, víš, jakože ta předloha a tam, jo, tak se to nemůže stěžovat. Nastěžuj věci. Tam jsou třeba nějaký hezký holky nebo tak něco, jako musíš to brát trošku z pozitivní. To se nedivím, že ho tam nikdy nezahlídu, toho žralka. Dobře, takže přesunám se sem, odhodíme jeden barel, to jsou dvě akce. A jakožto třetí akce se podívám, jestli si tady. Ne. A jakožto čtvrtou akci se vrátím zpátky do obchodňáku. S Quintem zachráníme dva cestující, tedy plavce, proč cestující. A zbývající dvě akce sem a takto. Mm-hmm. Musím vzpomínat tvoje... Můžeš i ze sousedního můžeš zachraňovat, jo? To je vlastně pravda. Tak děkuji. Tak jako kdybych to dal ze sousedního a místo tohohle přesunul jsem se přesunul sem. Jo? Jasně. Dobře, děkuji ti za tohle upozornění. Teď jsem to úplně jako nepobral. No, protože já jsem se vlastně přesouval odsud sem o to jedno políčko. A ty jsi řekl, že můžu brát z toho... Ne, já to... Jo, takhle. To byla otázka. Já si totiž myslím, že můžeš jenom z toho svýho, ne?
Tak v tom případě máme tady první výtku, nebo moji výtku. Já ze své strany tady neviděl ten předěl, takže jsem myslel, že to je jedna pláž, v tom případě ti to tam vracím. Tak, tak, tak. No, ono to, co takhle to tak splývá. V tom případě samozřejmě to nejde sbírat z toho sousedního. Tak se přesunu aspoň sem, místo toho sebrání toho. Aha, jasně, to je úplně validní, tam je asi nějaká party, předpokládám. Jo, jako, taková maleska. Kluci si dají jako no. High five, když plujou kolem sebe. Jako viděl žraloka. Jakýho žraloka? Hmm. Jako tam všude ta krev, to moře. Ale hezký holky na pláži. Tak mi otoč, otoč kartičku. Aha, takže tady je podvod s ploutví z lepenky. Asi nějaký vtipálek. Udělá z lepenky. A dáváme na DSFV. A dáváme na... Takže tohle se ti otevře. Mm-hmm. Tady, tady je F. Tady je, tady. Tady je V. Jo, jo. Jak týpek pro znalce, víš co? Jako? Jo, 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 já jsem pobral. Věřím, že hráči taky. Přesun všechny členy posádky na pláž, na které je nejvíce plavců. Pokud je nerozhodně, není nerozhodně. Je? Pokud, tady jsou dva, tady jsou dva. V tom případě, pokud je nerozhodně, zase mi to tam cloní tady nějaký hupr. Pokud je nerozhodně, tak si může hráč vybrat. Jasně. Kam. Zůstaneme tam, kde jsme. Dobře. A v tom případě předpokládám, že i tenhle, ale se tam musí přesunout. Jo, asi jo. Jo. Tak jo. Teď ta part teprve začíná. Jo. Přišel poslední policejní důstojník. No, mm-hmm. Za mě jako jednoduchý, ale. Všichni tři. Jedna, dva. Mm-hmm. Jeden ještě plus bejvá. Mm-hmm. Ještě jednoho někde musím paštit. Jsou to tady tyhle ty dva. Jo. A zase z nic nespustil. Ne. No to je docela jednoduchý, že tam nic není. Tady můžeš plavat podle toho pobřeží. Ale je tam docela furt dost míst, no. Kde má se dá plavat. No. Mm. Na druhou stranu nějaký informace ti to taky dá. Mm-hmm. Asi. Tyhle dva zbaštil teda. Mhm. Takže tady nemůžeš být, což je dobré. V tom případě musí být buď tady, nebo tady. A nemusí to samozřejmě potvrzovat, to si musím já dedukovat sám, ale pokud tam náhodou nejseš, tak buď máš špatnou dedukci, anebo to hraješ podle jiných pravidel. To je zase výhoda těch her se skrytým pohybem, že když jako si ty pravidla jako sám upravíš, tak to nikdo nikdy nezjistí. Dobře, v tom případě... To nechci. Brody se podívá, jestli jsi tady na tomhle políčku. Ne. Nejsi. Druhá akce, třetí akce, čtvrtá akce. Mhm. To by to stejně ale jako moc nepomůže, protože já když zjistím, kde ty se zrovna nacházíš, tak ty mě v příštím kole zase pláchneš. Já na to musím krávnit ten barel. Hooper se přesune o dvě políčka, sem a sem. Mm-hmm. A seš tady, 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 nebo tady? Tak nějaký stín se ti tam mihnul. Jo. Jsi sem blízko. Počkej, jsi teda na tomhle nebo nejseš? Jsem blízko. Dobře. Pro diváky na sousedním. Třeba jako doslovně. Mm, jo. Kdybych byl pod tebou, tak bych musel říct, že jsem tam. Jsem na sousedním. V tom případě moje úvahy byly zcela zcestné. Jak jsi mohl sebrat dva odsud no. A objevit se na nebýt na tomhle a objevit se na jo pro diváky
Už jsem blízko i já. Kolik to bylo akcí, prosím, to byly dvě akce, že? Asi jo. Hmm. Jo, byl tady, půl jo. Jedna, dva a vyhodil ten. Jo. Takže ještě má dvě akce. Vezme si barel, ty třetí akce, a doveze ho sem. To by měla být čtvrtá akce teda. Mm-hmm. A teď je konečně Quint. A Quint si vezme ten barel. Mm-hmm. Jedna akce, druhá akce. Přesune se teda sem. Mm-hmm. Celkem teda tři. A čtvrtou akci háže barel sem. A měl by tě zasáhnout. Mario. Já jsem udělal chybu. Ty jsi udělal chybu. Kdo udělal chybu? Dobře, ty jsi vůbec nejistil. Spad mi přímo na čumec, hele. Spad mi přímo na čumec, až mě to normálně tady zabolelo. Takže ano, jsem tam. A přesto ti chybí už jenom jeden, ale to je... Co po mně házíš, barely? Aha, USS Indianapolis. Mm-hmm. Dejí. Takže dvě na esko, jo. Teď tady tenhle ta nově otevřená pláž, jeden půjde sem. A dva na západ. A dva se objeví na západní pláži. A Quint může v tomto tahu udělat jednu akci navíc, ale vzhledem k tomu, že jsi tady, tak už je to úplně jedno. Myslíš, jo? No, ty musíš snížit už jenom posledního toho. Ale když, co se stane, když ty sníš toho devátýho a zároveň já tě v tom dalším tahu... Já myslím, že ta hra končí okamžitě. Jo, dobře. Hmm. Tak to proveď. Tak jo, tak jsem sežral tady dohodle. Jo. Tím pádem mám 9. S jedním životem. Je nakrmen. Jsem nakrmen. A jsem tady, by the way, teďka. Jo. Tak aspoň se mě trefila, to je dost. Aspoň poloviční úspěch. Je to tak. Jako trefil jsi mě, tadyhle jsi mi ten jeden barílek jsi mi dál, ale jinak jsem to zvládnul. Hmm. Chceš to říct, jako jak jsem tam byl? Jo, to by mě fakt strašně zajímalo. Já si myslím, no. Hele, já jsem začínal na startovní lokaci E. Myslel jsem si to potom. Mhm. Jo, takže začínal jsem tady a udělal jsem to, že jsem se pohnul a jel jsem, skončil jsem tady, na tom jihu. A předtím jsem tady sežral jednoho plavce, že jako posunul jsem se před cestou a pak jsem to normálně oplaval a doplaval jsem to sem. A ty jsi nějak jako to zkoušel někde jako jinde, jo, takže no. Jsem byl jako zatím docela v pohodě. A pak teda jsem použil svůj první žeton, což bylo Feeding Frenzy, takže jsem se pořádně nakrmil. Tady bylo víc těch plavců, takže jsem tady sežral dva díky tomuhle žetonu. A pak jsem plaval nahoru na dvojku, takže jsem normálně šel 1, 2. Jo. Tak jsem to oplaval jsem to sem. A furt jsem byl jako docela dost v klidu. A pak jsem šel sem, tady jsem sežral jednoho a další akci jsem šel sem. Mm-hmm. S tím, že jsem se už snažil trochu krejt, takže jsem si dal mimo tvé zraky. Mm-hmm. A tam jsem tě odhalil poprvé, nebo to bylo úplně, padlo to vníveč? Padlo to vníveč. To je škoda. Jakože to jako nezafungovalo. A pak jsem plaval, pak ty jsi byl vlastně s tou loďkou právě tady. Mm-hmm. A já jsem si zahrál rychlej pohyb. Mm-hmm. Speed burst. A právě jsem to propálil. 1, 2, 3. Přes toho, takhle. Jo, tady to přes zhodilo. Toho hůpra. Schodil jsem ho do moře. A tady jsem přistál, měl jsem furt dvě akce. Takže tam jsem si sežral další dva plavce. Úplně jako na pohodu. No a pak samozřejmě jsem tam jako dožral další dva. Abych jako, když už jsem tam začal, tak jako mě přišlo jako adekvátní, tam sežral další. Takže tam jsem se jako dokrmil a pak samozřejmě s tím jako úplně už jsem měl to brucho fakt hrozně plný. Tak jsem se odvalil jenom tady na tu sedmičku. A to jsem chtěl jako původně zahrát tady tenhle ten jako žeton toho úhybu, což kdybych udělal, tak bys mě normálně až dokonce nenašel. Ale jo. Já jsem to neudělal, já jsem se, jako se cítil docela dost jako jistě. Co ani jednou mi nezavadil ani oploutvičku, tak prostě jako se nebudu plejtvat tady žeton. A byl jsem teda tady a tam si na mě teda nakonec přišel a hodil si mi ten barel na hlavu. No a mě pak stačilo odplout sem na pláž. No, asi žádat cokoliv, nebo prostě sem to bylo úplně jedno. Nebo se vrátit zpátky samozřejmě, no. Takže jsem to takhle jako zvládnul, no.
Tak mám rád, že jsem jako aspoň dvě věci z toho tvýho celého, nebo tři v podstatě jsem jako úhod, tak to je dobré. Jo, jo. Mám jako z toho takový lepší pocit z té porážky. Ale ona to ještě není úplná porážka, ještě jdeme do druhého kola. Přesně tak, přesně tak. My to teďka celý otočíme, upravíme, dáme si druhý herní plán a zahrajeme si druhý akt. Mhm. Tak to zní docela dobře. Tak pojďme v rychlosti na to. Ups. Že já dostanu 10 karet, protože jsem byl velmi, velmi, velmi úspěšný. Já dostanu jenom 3, protože jsem byl velmi neúspěšný. Tak, tohle dáme se, musím, že to takhle posunout. Tady ti dám opět 3 žetony. To jsou skryté žetony. Tak a jo, to jsi už vzal ty karty. Karty jsem si vzal, tady máš když tak... Ty připínáky. Je rozdíl mezi připínákem a připínáčkem. No jo, no, to je ještě pozůstatek té NSFW pláže. Přípravy máme dokončené, takže půjdeme do druhého aktu této hry. Můj žralok je něco více nabustěnější, než bych možná čekal, že bude. Zvládl jsem to docela na pohodičku. A teďka teda budeme bojovat právě na lodi Orka, kde se sešli právě Hooper, Brody a Quint a budou bojovat proti žraloku, který se logicky bude snažit je sežrat i s tou lodí. Jo. Tak, vy jste takový masíčko na krekru. Je to tak. Máme tady průběh kola, který je naznačený tady na mé kartě. Probíhá to relativně jednoduše, což znamená, v první fázi my tady odhalíme nějaké karty, které nám říkají, kde já se jako žralok mohu vynořit. Mm-hmm. Já si z nich tajně zvolím pomocí tady těch žetonů. My si je teda označíme i těmito žetony, aby to bylo takové přehlednější na tom herním plánu, kde vlastně já se mohu vynořit a já si jednu z těch možností zvolím. Jo? To je vlastně tahle ta věc. Můžu k tomu teda přidat i nějakou kartu, která samozřejmě ty moje schopnosti že velmi silně ovlivňuje a můžu dělat mnoho a mnoho velmi záludných a nepěkných věcí, nebo naopak velmi pěkných, záleží jak na to koukáte. A potom se bude připravovat posádka, což je tvoje část tahu, kdy ty vlastně můžeš hýbat tady s těmi postavami, můžeš se hýbat až o dvě a máš spoustu akcí, že jo, s každou tou postavou můžou dělat mrtě věcí, co jako můžou všechno zkoušet dělat. V podstatě to jako až tak moc není, ale akorát ta postavička si přesune až o dvě políčka, což je jako rozdíl od toho prvního aktu. A musí si vybrat jednu zbraní, s kterou bude útočit. Mm-hmm. A v tomhle případě já ty karty mám vyobrazené před sebou, ale tvoje neznám, což je takový trošku záludný, že ty víš, co zhruba všechno může použít a já nevím vůbec, co ty tam máš přichystaný. Jsou tam, každá postava má zbraň na blízko, aby se mohla bránit a také zbraň na dálku. Takže máme tady třeba kladivo, mačetu, baseballovou pálku a tak dále, nebo tam je puška, pistole. Tady takové dvě zvláštnosti jsou klec na žraloka a světlice. Světlice, když ji na tebe připnu, tak ta ti bude dávat zranění. Já myslím, že mě bude pohánět. Ne, už bys byl moc silný, takže ti bude si dávat zranění. A pak je tady klec na žraloka a vlastně, když já ji použiju předtím, než ty hodíš kostkama, tak ta postava konkrétní neutrpí zranění. Mm-hmm. Protože my budeme házet kostkama. Tohle je taková ta část té hry, která je fakt jako řachanda a mělo by to být takové hodně, řekněme, nevázaná zábava. Protože právě po tom, co ty se připravíš, že zvolíš si ty zbraně a podobně, tak já se někde objevím. Konečně teda použijeme tenhle ten krásný žetonek, kdy já teda někde se vynořím a zaútočím teda na tu loď. S tím, že samozřejmě tady ta karta mi když tak potom dává, kolika kostkama házím. To cílové číslo, znamená, kolik zásahů musím udělit, tak je tady na tom vždycky políčku napsané. Takže třeba tady je 2-4, 2-4, 1-3. Druhý je, pokud je to zničím kompletně. Ano. A první je, pokud to jenom nažvejkám. V tom případě se to otočí na druhou. Tam je taková hezký obrázek, jak je to sežvejkaný ta loď. Tím se i mění trochu ty poměry, co je sousedící a podobně, že jo? Pokud je sežvejkáno celý, komplet, prostě se to celý rozežral, tak ano, tak v tom případě se změní poměr, co je sousedící a
Je to takový dynamičtější tady tenhle. Každopádně můžu útočit i na tvé postavy, pokud jsou ve vodě. Ano. Jo, takže to se určitě stane, doufám. Teda, doufám, nevím. Nevím, jestli určitě, ale doufám, že to stane. Tomu napovídá. A potom bude samozřejmě útočit ty na mě pomocí těch zbraní. Budeme hodně házet kostkama a samozřejmě můj cíl je, aby všichni byli sežraní, spapaní, mrtví, anebo celá loď potopená. Přesně tak. A tvůj cíl je udělat země suši. Ano. A jenom bych opravil, nejdřív útočím já, potom útočíš ty. Ano, jo. Přesně tak. Jo. Jo. Pustíme se do toho, máme první kolo, uvidíme, co se bude dít, takže já tě, Mario, poprosím, jestli bys mohl otočit kartičky teda vynoření a uvidíme, co tam máme za možnosti. Já to tady když tak nějak nasázím. Ačko je teda tady, jestli to správně vidím. Bčko je hnedka vedle. A tam je na stejném místě? Na stejném místě. To je... Může se stát, no. To pro mě není úplně ideální, teda abych se přiznal. Tak teďka si s tím budu muset nějak jako poradit, kde se teda chci vynořit. Jo? No. No. Já mám z toho moc velkou radost. A zajímavý je, že podle toho, co si vybereš, tak vlastně podle toho máš úhyb nebo... Já si přesně, já jako můžu zvolit Bčko nebo Cčko, což je furt stejný dílek, ale vybírám si, jestli chci mít silnější útok nebo silnější obranu. Jo. Jo? Takže jedno z toho. A tak. A já si budu zahrát nějakou kartičku. Dobře. Tak. A zahráme domino efekt. Který říká, že pokud se mi podaří to místo zranit, tak dám ještě další dvě zranění nějaké sousední lokace. Dobře. Tak jo. Teď ty by ses měl teda rozhodnout, jaké zbraně použiješ. Já v tom případě zautočím tímhletím. Teď použiju tu baseballovou pálku, protože... Baseballkou proti žralokovi? Ono totiž to není sranda, tam člověk může použít tu zbraň na dálku jenom jednu. Takže ono to je takový buď a nebo. No tak teď zas máš, víš co, ty šance docela dobrý, ne? Kdy budeš mít takový šance? Geniální! Víš, co říká pistole? Že jakmile se žralok odhalí, tak já se můžu přemířit na sousední žeton. Nebo, takže v tom případě je mnohem lepší si vzít tu pistoli. Jo. Tak jo. Samé palné zbraně, člověče. To je to tam teda jako... No, tak to uvidíme. OK. Takže máš připravíno, máš dané zbraně. Voda se čeří. A jsem tady. Já jsem si to taky myslel, popravdě. Jo? To jako takhle nebudeš riskovat. No. Tam mně to přišlo takový moc velký risk. No, ale ono je to jedno, protože mě tam stejně jako těma bouchačkama si žvejkáš, no. Mě asi trošku jako nadírkuješ, ale tak uvidíme. Ale takže tu máš dost. Stále no, já si myslím, že to první kolo bych mohl ještě jako docela přežít. Takže každopádně jsem se vynořil hnedka tady záhy na tom Ačku. Já teda díky vlastnosti pistole si přesunu žeton. Přemíříš pistol. A tady ten žeton jde pryč, protože tam ten panáček prostě nic neudělá. Jasně. A ta zbraň jde pryč, jenom když se vystřelí z ní. Ano, nestojí, přesně že? Tak. Střílej. tak budem střílet nejdřív teda jednou. No to si děláš. Srandu. Prosím tě, musíš trošku šetřit, chudáka, žraloka. Nemůžeš mi to hned napálit za tři. Jako. Počkej, ty tam padnou dvě nuly a... Tak to se nedělá. Jajajaj, chudák zvířátko. Tak tohle bude asi rychlá hra. Jako. Ne, jo, já už teďka nemám svůj největší palebný potenciál. Takže... No ale myslím, že se docela proměnil, víš co, jako jo. Že, jako jde to jenom o jedna lépe, to jde. Jako, o moc víc už to jako nejde, no. Tak jo, takže teď můžu konečně útočit já, takže já si jdu... A víš, co udělá? Ne, neudělám to. Pohraj, promiň. Nechceš jít do klece, jo? Já právě nevím, jestli ta klece stahuje jenom k tomu jednomu hráči, anebo se stahuje ke všem. Protože tady je napsaný,
You cannot take any wounds this round, ale kdybychom to hráli ve čtyřech hráčích, tak to beru jako, že to je na to jeden charakter. Ale zase z logiky věcí, ten žralok by byl jako uvězněný. Je to jenom na ten jeden charakter. Já si taky myslím, že to bude na ten jeden charakter, ale proto to hrát určitě nebudu. Ale tak taky hezký, ne, na žraloka, hele. Dobré. To jako není špatný, co? To znamená, že zdemoloval kompletně celou jednu část lodi. Tohle jsem kompletně vyžral. Je, zachraňte mě, pomoc. To musím dodávat. To jsem přesně nechtěl dělat. Tak jo, naštěstí jsem ti začal volizovat od hlavy, víc jsem musel začít v jiných částech děl. Takže to jsem to udělal. Moje domino říká, že ještě můžu odpálit za dva, dát zranění něčemu dalšímu. Tak já zcela logicky jako otočím tady tohle. Ale myslím, že se tady udržíš. Na jo, tam jsem se asi to... Tak, takže to bude takhle. Takže to byl můj útok. A teďka jsme měli nějaký bonusový útoky. Jo, a bonusový útok, to vždycky má žralok, že háže jednou kostkou a hodí si přesně na toho, na kterém stojí, nebo na sousední ve vodě. To znamená, že teď hodíš jednou kostkou tady na chudáka Hoopera a vožužláš mu trošku tu jeho kebuli. A přemýšlím, že to nepřehodnotím a nebudu žužlat z druhého konce. Žužlej si, kdo chceš. Neužužlá se. Tak jo. Tak tím jsme teda ukončili tohleto jedno kolo. Přesně tak, tím jsme ukončili celý jedno kolo. Já mám 4 zranění, ty pořád nic, ale plácáš se ve vodě aspoň. Nicméně to asi nebude mít dlouhýho trvání. Jo? Takže jdeme zase si tady nasázet nějaký možnosti, kde by se můj žralok mohl vynořit. A hezky si to tady nasázíme. Aha. Ačko je teda tady, jo. Bčko je tady. A C je tady. A C je tady. Tak jo, takže jdeme plánovat. A tím pádem, jestli se nemýlím, tak teďka už na tebe takhle jako můžu takhle píchat do tebe. Přesně toho. Tak, jo. Že už je to tam sousední. No. Můžeš do mě píchat, není to vůbec žádný problém. Tak já si asi zahraju zase tady kartičku, že budu dělat vlny. A vlny říkají, že pokud se mi podaří poškodit část lodi, tak všichni na té lodi spadnou do moře. To je pěkné. Protože já musím v podstatě utratit všechny nebo obě dvě pohybové akce na to, abych se vyškrábal zpátky na tu loď. Přesně tak. Což je nemilé. Tak. Zkusíme. Mám naplánováno. Dobře. Co s Quintem, co? Já přemýšlím, jestli teda použít tady tu světlici, anebo jestli použít tu mačetu. Mačeta je taková jako čop, čop, čop a ta světlice je taková... Záleží, kam je tomu žralkovi zasuneš, ale věřím, že to pohodlné nebude. A teď si to tak jako říkám, v momentě, když ta loď je zničená, ta část, bude se tam přesto dávat ten žeton, že se na to budeš jako pohybovat, akorát nebudeš útočit v podstatě na ten kus té lodi. Jo, budeš přesto útočit na ty lidi, co jsou dole. Takže to dává smysl. A tady mám teda Brodyho černýho. A Brody už má jenom baseballku. Sem. Budu točit tady. A Hooper teda se vyškrábe všemi svými silami sem a bude mířit sem. A víš, že... Jo, jasně. Pistolí. Puškou můžeš kamkoliv. Puškou bych tě trefil. Jasně, tak jo. Tak já jsem na Bčku, takže to tady takhle můžeme sebrat a tady blablablablab, objevím tady, no, dělej cokoliv potřebuješ, ale už bych bej tebou jako začal házet takový ty... Takže kritický úspěchy. Baseballka má speciální schopnost, že pokud tvůj útok mine, tak přehodíš obě kostky. A ty ten nový hod platí. Předpokládám, že jsem to případně neminula, protože, nebo jako bere se minula i s tím tvým minula. Takže bere to i s tím tvým obraným číslem. Dobře, takže v tom případě minula. A stejně se minul. Stejně se minul, ano. A jako baseballkou proti žralokovi, víš co, ta... Nemůžeš naložit baseballku. Že jo. Takže to byl celý tvůj útok. To mě docela jako potěšilo. Takže já zkusím...
No, potřebuji aspoň ty dva zásahy, no. No, je to tam? Je to tam, hele. Za tři, tak to je úplný luxus. Takže to jde sem a jdete všichni do vody, mý přátelé. No, hned se mi to líbí víc. Tak jo, tak všichni se plácají ve vodě. Mm-hmm. A jdeme na to. Takže Ačko. Ne. Tady. Mm-hmm. A Bčko tady. Záď. A Cčko tady. Cčko. Já to, když tak dám takhle, no to nemíří. Jo, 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 no, to bude něco lepší, protože se na to už kouká. Mhm. No, zahrajeme si k tomu asi nějakou kartičku ještě. A dám si tohle. Extra síla. Pokud se mi podaří ten kousíček nachroupat, mm-hmm. to už ho dochroupám. Tak ho dochroupáš prostě celý. To není extra síla, to je extra velký apetít. Mm-hmm. Myslíš, že když se posunu o ty dva železo zpátky na to, můžu se posunout sem? Můžeš se posunout kamkoliv to. Můžeš prostě vylíst na tu loď, no. No v tom případě, když zahrál tady tuhle tu krásnou kartu, tak by byla hloupost, abys... No, nebyla by to nutně hloupost. Teďka je to vlastně všechno takový jako výhodný pro tebe pochroupat. Ne, já se zatím stále ještě jako rozprsknu takhle všude možně. Mm-hmm. A budu prostě počítat s tím, že ty svoje síly jako sjednotím až v momentě, když už budeme vědět, že už se budeš pohybovat na omezený počtu těch. Takže logicky ten nepůjde sem, ten nepůjde sem, ten nepůjde sem. Mm-hmm. A jaké zbraně použiješ? Já zkusím tady světlici. A tady mi nezbývá než baseballová pálka. A tady ti aspoň pořádně ublížím, tady mám pušku. Tak jasně. Jsem odhal žralogu. Tady jsem. A... Tak, na Ačku. Dobře. Takhle. Vydáme teda pryč. Tihle ti tam hledají neúspěšně někde. A tak už je tam připravený na ten odpál, že jo? Jo, přesně. Humbra! To prostě nevyšlo, ale tadyhle humbra zrovna ale tady s pistolkou, tak to si myslím, že mi jako nadělá docela dost škody. Tak, já teda hážu automaticky s jedním úspěchem navíc. Mm-hmm. Což jsou tři úspěchy, takže dvě zranění. Dvě zranění máme tam. A tohle diskarneme pryč. Mm-hmm. A já jdu poškozovat loď. Což dobře. Je tři, což mi celý stačí, takže jsem to celý schroupal. A zároveň na mě házeš jednou kostkou a kousneš mě do zadku. Kousnout do zadku, hupra! Je to tak. Úkol splněn. jo. Mm-hmm. Takže tak. A jdeme. Ačko. Bčko. Cčko. Mhm. Tak, já si zahraju, že jsem těžký cíl mm-hmm. a mám obranu 3. Mm-hmm. Dobře. Tak jo. Tak já se vyškrábu zase zpátky na loď. Mm-hmm. A... Kladivem ti říkám, že pokud se vynořil na Bčku, tak ti tahle karta byla k ničemu. a takže tam ani dávat nebudu, prostě je to jasný útok na blízkosti s modrým padulákem. Jasně. A černý... Brody. Brody. Černý prostě použije baseballku na to svoje políčko a zelený se přesune k němu. A protože teda máš vysokou obranu, tak použiju místo toho tady světlici. Mm-hmm. Takže doufám, že jsi na Ačku a jestli jsi na Cčku, tak... jsem na Ačku. Jo. Jsem tam. Tady jsem se krásně objevil. Vyplaval jsem u zádi orky. Orka zabiják? To je asi zase nějaký jiný film, že? To byl trošku jiný film. No, je to na tobě.
Seš tam rozmáchlej všim možným, tak snad to ještě chudáček žraloček přežije. Tak jo, takže baseballová pálka. Ale netrefila, tím pádem přehazuji. Tak ta šance je strašně malá, teďka ti už 4 zaskoncujeno zranění. Bohužel nic. Ale tímto ti dávám světlici. Děkuju. Ta se na tebe přilípne a myslím, že tam píše, že po každém kole dostaneš zranění. Musíš hodit kostkou a podle toho, co padne, tak podle toho dostaneš zranění. Ano, prostě na konci každého kola si hodím kostkou na světlici. To není úplně jako milý, jakože tohle tam jako udělal. No, nicméně, já házím jenom jednou kostkou, což si myslím, že nope. Škoda. Nerozvykal jsem to. Jsem rád, že se mnou jako, že fandíš těm správným. Tak jo, tak jdeme se dál vynořovat. A to mě netěší. Tak. Měl si shodit tou kostkou. Určitě, určitě. Protože se toho hned zbavíš, aby to aspoň jednou měl nějaký efekt. Jo, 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 jako. Hodím si kostičkou na světlici. Ty bláho, ta mě popálila teda pěkně. Ta je pěkně hnusná světlica. No, tak jo. Já ti děkuju, že mluvíš v mém jazyce. Naplánujem tohle. Přihodíme k tomu nějakou pěknou kartičku. A to, že si dám druhá pomocná, a takzvaný královský přehmat. A to říká, že poté, co zaútočím na loď, tak můžu zaútočit ještě po druhé, a to buď do stejného dílku, anebo do sousedního. A dvěma kostkama. To je moc pěkný. V tom případě harpunou sem. Co pak? Nic, jenom jako přemýšlím, že tohle je jako ve finále pro mě jako dost výhodný dílek. Protože z něj se dá útočit sem i sem. Myslíš, že můžeš takhle útočit jako... Jo, ty můžeš útočit na sousední, vlastně, jo, to je pravda. Pán, tak. Jo, jo, jo. Tak uvidíme, jestli si to uvědomil ještě předtím, než to řekl nahlas. Teď je otázka, jestli se tě snažím zmást. No právě, no. Jako, jestli jsi takový strateg. Vypečený žraloček. No pro určitě baseballovou pálku, tenhle půjde určitě kladivem, ale teďka kdo půjde kam. Jo, budem to hrát na jistotu. Já zůstanu tady prostě. A takhle, a takhle. Jasně. Je to tam. A já jsem na C-čku. Jo. Tadyhle, dobře. Tak. Protože jsem si to uvědomil až potom. Jo, jo, jo. Až poté, co jsem to zahrál, tak jsem si to uvědomil. Ale to vůbec nevadí. Takže tak. Každopádně. Můžeš na mě útočit. Tadyhle z tohohle se ti oklepu, teda bohužel. Rovnou tady takhle někam počvihnu. Proč bohužel, taky fandíš tím správným. No jasně. Takže tady je to za 4. No. A k tomu ti dávám jednu navíc. Takže za 5. Takže za 2 a za 1. Jo. Já mám obranu 2. Jo, máš obranu 2. No, to už začíná být se mnou špatný, když házíš takovýhle čuňačiny. Jako. To o tebe vůbec není hezký. No nic, tak já jdu sežrat tu loď. Což se mi nepovedlo. Taky sežeru po druhý. Asi a to už to je. Tak. Tak, tohle rychle míchnem. Tohle, ta karta tam teda patří. A to by teď tam mícháme. No. Chudák Hooper tam vzadu někde na té přídi. Klesající. No já si každopádně zahraju ještě znova ten second helping. Ty, kolik ještě máš, prosím tě? Takže budeme útočit dvakrát na loď. Bych ho mohl snažit tě jako požrat, ale mně se furt zdá lepší prostě... Jít po té lodi, že? Jak
jako rozkousat tu loď. No. To je taky jednodušší. Pak to píš. To není zase takový problém. Tebe si dám až potom. To je závěrečná potitulková scéna. Takže jo, takže máme rozdáno. Opravdu zajímavé. Quint se posune sem. A se svojí mačetou brání tady tuhletu část lodi. Už mám všechno nablízko, už to tam ani dávat nebudu, protože to bude zřejmé asi. Já bych se s tím Brodym přes... No tady to, no jasně no. Jo, on prostě utočí buď se nebo na sousední. S Brodym bych si přesunul teda zkontroluje, jestli to je validní pohyb sem a sem. Jo, tak můžu skočit. Takže bude takhle plácat s tou baseballkou tam nad hlavou. Jasně, chápu. A tady Hooper se pokusí bránit kladivem C-čko. Teď ukáž, co se stalo. No jsem tam, jo. Ale jsem na C-čku. Tady takhle jsem se vynořil. Tak jo, tak jenom Hooper utočí jednou kostkou a tvoje uhybná hodnota je 0. Dobře. Takže. 0 od 0, takže to byl cajk. Takže to na mě. Ano. Tak, první útok za 2. Mažvejkáno. No a druhý si tam taky jako švihnem. Ale šup, za 2, potopeno. No. A ještě si hoď kostkou na to, kolik mě kousneš. Kousnem koho Hoopera, jo? Ale Hooper už je trošku nažvejkaný, to bych ho mohl najít po pachu krvi. To je dobrý, ten už začíná být takový jako chutnej. Nebad. Já teda jsem už teda taky jako nažvejkaný, takže to jako není zas až tak jako jednoduchoučký. Vlastně nevíme, čí krev je čí. Čí krev, ano, to je úplně masakr tady normálně. A tohle jde sem. Jo. Tak si zahrajeme tohle. Velká huba. To si myslím, že je takové hezky příznačné. A to říká, že pokud se mi podaří poškodit anebo zničit část lodě, tak všichni dostanou jedno zranění. Všichni na tom kousku té lodi, jasný. On that boat, space. Jo. Takže půjdeš nejspíš po lodičce. No, tak já tady... půjdu na ten kousíček. Nebo budeš plávat okolo třeba? Jako... Když tady teda budu ještě chvilku plavat. Jako časejink. Jako... Jo, jo, máš pravdu. Blablabla. Sem. Jasně. A... Kraul nebo prsa? Motýlka. Ono s tou baseballkou to tak jak. Volný a to je vlastně Hooper, ten má kladívku jenom. Musí plavat ještě docela dobře. Takže s ním se pohybovat nebudu, ten prostě bude útočit na Ačko nebo na Cčko. Jasně. Ne, ne, si musím vlastně vybrat, pardon. Ten bude útočit na... Bude útočit na Ačko. Ten útočí teda na Bčko, ten útočí taky na Bčko. Super. A taky to Cčko? Nope. Na... Tady jsem... S Brodym tady plaveme, hele, kamarád, není problém, tak. Tak jo, a Brody háže teda dvěma. A útok za 2, takže jedno zranění. Jedno zranění. Teda zranění, a ty brž útočí na Brodyho nebo na loď? No, že bych ho sežral. Je to lákavé, co? Třema kostkama, hele. Až už jsem takhle nažvejkal tu loď, že jo, jako. To nevím, jestli to, ale pak mám ještě druhý útok, ne? Jakože ten second attack, nebo ten? To nemáš, to jsi měl předtím, ne? Ne, ne, ne. Jo, takhle, že to, mě, to, že mě kousneš, to tam jako je, to tam je ten bonus. Pak dostanu ještě jednu kostičku. Že bych jako uprostřed změnil strategii. Aby to bylo fair, tak já, jestli budeš točit na mě, tak použiju tady tuhle tu klec a tím pádem v tomto kole neutrpím zranění. Jasně. Ne, nevím, do jaké míry je to fér vůči tobě nebo vůči mě to, že jsem ti tohle teďka řekl, protože... No, tak
tak je dobrý o tom jako vědět. Tak já rozvejkám tady tuhle tu část té lodi. Nebo ne, budu zautočím se. Mám tři kostky, to by mohlo jako tam. To by mohlo krásně jako klapnout. Takže jedna kostka na Brodyho. Mm-hmm. Za dva. Brody. Tak jo. Už se to topí. Tak. Ačko. Bčko. Cčko. Tak. Si dáme tohle, přeházou kostky do útoku. Dobře. Queen půjde sem. Ten prostě utočí sem. Hooper se šplhá sem nahoru. Aby zautočil sem. A ten nešplhá sem, aby zautočil taky sem. Tak jo? Můžu ranit. Jasně. Tak jsem tam. Takže máš to super. Takže doufám, že to přežiju. Kladivoun. Nope. Za jeden. Ale jo, protože kladivem máš uhyb nula. Dobře. A černá baseballka, tak když se netrefí. Takže znovu a trefila se, máš jeden dolů. Jedna, dva, tři, čtyři životy mi zbývají. To je docela rychlý. Na druhou stranu, že bych to nerožvejkal. No, já si taky myslím. Já myslím, že bych mohl. No, za tři. Za tak tři úplně bez problémů. Takže to jsem rožvejknul. Ať si jednu kostku pokaží na jednou z nás. Hooper, zranění, Brody, nic. A zase z toho mám jako trošku radost, že to není vyloženě úplně jako disbalancující tu hru, ty tvoje karty, že? Jasně. Já jsem z toho trošku obavu, ale jde vidět, že to tak jako není. No, jakože dá se. Nejsi úplně. Máš jako slušnou šanci. Hmm. Jakože už ta loďka není moc velká, ale já zase taky nemám za tolik možností, jo? Jako třeba teď jít sem. Teď jasně, že budeš proč, tady. Jo? No, jít sem, proč? No, jako můžu zdržovat. To jo, to je pravda. Jo? Jakože prostě... V podstatě ano, může mě jako nahnat do jednoho kouta a mezi tím se tam jako... No. Tudum, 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 tudum. No, tak teď asi přišla řada na tuhle tu kartu, kterou jsem jako hodně dlouho přemýšlel, čemu mi je a teď mi jako docela je. Mm. A říká to jako narážecí rychlost, jak jinak to jako úplně přeložit. A říká to, že se můžu posunout do sousední, po té, co ty zaútočíš, tak se můžu posunout do sousední vody, jo. Ale přidává to tobě dva hity do útoku. Ne, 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 myslím si, že to dává tobě. Nebo počkej. To dare. Jo, after the crew attacks. Jo. Aha. Tobě to dává do útoku. Začne si se jako dělal úplně dobře. Tak tomu pátky klidně. Ne, já myslím, že to takhle vezmu. Jo. Akorát je to zajímavé, to znamená v podstatě, buď to hraješ proto, aby se ta karta jako nevyužila, což by dávalo smysl, anebo teďka umřeš díky tomu s největší pravděpodobností. Protože já udělám to, že já se tady vyšplhám s těmhle dvěma chudákama sem nahoru. No. A co když jsem třeba tady? No, ty si můžeš posunout jenom do sousedního. No. No, tak se posuneš sem. A zautočím se. No to jako jo, to já jsem právě nad tím přemýšlel. A mě to tím pádem jako nebude k ničemu. Ano. A já to klidně jako jsem ochoten riskovat, i když si myslím, že to možná uděláš. Ale kdybys to náhodou neudělal, tak jsi prostě na C-čku a teďka umřeš.
Tak otoč. Hmm. Prasenta. Já si myslím, že ti dojde, že tady to je takový obvious move. No jo, právě. A že si řekneš, jako to je úskok a on půjde tamhle do zádu a zaútočí tam jako vzadu a já se tady vynořím slavnostně v té zádi a sežeru to. A měl jsi pravdu, jako nachytal jsi mě, no. Je to tak, no. V podstatě je to skrytej pohyb jinak, no. No přesně. Jako, že prostě si to plánuje. No tak pojď mě dorazit. Vidíme třeba to na dorazit. Zase mám dobrou obranu. Máš dobrou obranu, přesně tak. Tak. Takže to máš... Za jedna? Jedna, divu, jo. A takže to nic neudělám. Já si totiž myslím. Poté, co celá skupina lidí zaútočí, žralok se může přesunout do sousedního vodního políčka. Pokud se žralok pohne, přijde jim dva zásahy k těm jejich těm. Ano. To znamená, já teďka to jako spíš vyhodnotím pro každého z nich. Uh-huh. Tenhle tě to prostě netrefil. Uh-huh. Nebo to je divný, protože tady je nějaká obrana, že jo? Uh-huh. Jak? Je to trošku zvláštní karta, já jsem si ji šetřil až do konce, protože jsem taky úplně netušil, jak ji úplně přesně jako vyhodnotit. Mm-hmm. Ale prostě je to tam, no, že... Dává se teda dva hity ke každému tomu, nebo jako to nedá moc smysl? Každopádně, bude se chtít hnout, nebo ne? Pokud se chtít hnout, jestli to, nebude... Jestli to teda fakt jako nakonec není... Jakože je to pro tvůj attack roll, ale jakože tvůj jako ve smyslu, že s ním útočím na tebe, že tam jakože špatněji wording, víš? No já si právě myslím, protože ty máš jako ramming speed, jakože něco jako beraní. Ano, že na tebe najedu. Přesně tak. Tak já myslím, že je to spíš pro mě. No. Proto jsem si myslel dřív, že to je ano, jako pro tebe, ano. A myslím, že tak to bude. Ano. Jinými slovy, teda tě teda nezasáhl, o jedno zranění. Jedno, mám ho tady, furt ještě žiju. A počkat, teda tě vlastně zasáhl, protože tvoje obrana je o nulová. Jo, omlouvám se. Furt ještě žiju. Pojď. A to jsou čtyři a to stačí. A tak jsi mě normálně dostal. Normálně jsi mě rozsekal mačetou. Na poslední chvíli si ze mě to sushi přece jenom udělal, hele, Mario. Udělal si ze mě sushi. Ale v podstatě v posledním, předposledním tahu. Mm. Jo? Jo, je to tak. No. Teďka bys to tam totiž zničil a v dalším tahu už bychom si hnali. A už by i byla šance, že bych třeba zabil toho hupra, že jo, takže no. Ono zase, když budeš mít o postavu míň, tak už to taky jako bude dělat hůř, jo, zase těch útoků tolik není. Mm. No, takže takhle, no. No, jak se ti to líbí? Jako? Čos. Atmosféricky je to moc pěkný, ta hra. Tady tahle ta část a druhá, to je fakt vůležitě jako taková ta řachanda. To je řachanda, no, hodně. To je vidět, to je taková ta jako řachanda. Ta první část to je prostě klasická hra se skrytým pohybem, což se mě strašně líbilo. Tematicky krásná. Ale užil jsem se to, bylo to fakt fajn. Tak ten skrytý pohyb se promítá i tady do té části, že nevíš, kde se vynořím, já si můžu zvolit víc těch možností. A kolikrát máme spousta takových strategických věcí, které jsem si uvědomoval právě zpětně. Jako jsem tady hodil ten žeton a pak, wait a minute, když se vynořím tamhle a přesunu se semhle, to je na to moc hezký, že i tam ten skrytý pohyb funguje. Mm-hmm. Samozřejmě tady tyhle ty karty, super, dalo mě to, vlastně každý tak se mohl něco dělat navíc. Ale tu hru mi to stejně nevyhrálo. Já nad tím právě přemýšlím, ty jsi byl v podstatě nejvíc silná postava, protože jsi byl nejvíc posílený. A já jsem byl naopak nejvíc neposílený, protože ty jsi tam všechno sežral v tom prvním aktu. A přesto jsem tě takhle jako v úzovkách rozsekal. Ano. Jak by to vypadalo, kdybys byl nejvíc neposílený ty a já byl nejvíc posílený? Tak já jsem tam udělal, myslím, jsem docela dost strategický chyb. No. Je otázka, jestli není lepší se... Třeba aspoň jednoho si nakousat, sežrat ho, aby už tam nepobíhali všichni tři, ale ty dva už je něco jako trochu jinýho. Tady tenhle ten úplně závěrečný, tam to byl prostě bláf, no, to mi nevyšlo. Jo. Bylo to 50-50, no, kdybych... Bejval, jako udělal tohle, co jsem tam fakt chtěl jsem to udělat, jakože jsem chtěl být tady, pak se posunout sem a tady prostě zaútočit. Tak jsem říkal, jo, udělám to prostě takhle, to bude dobrý. A pak jsem si říkal, ale to je tak strašně očividný tah, že prostě to ty budeš čekat. Ty se sem nahrneš a tady na mě zaútočíš. A říkal jsem, tak já prostě udělám jako ten očividně neočividný, takže půjdu sem, kde to je prostě fakt tam ten velký útok, který tam můžu napálit. A ty se tam sebych na mě, no. Tak je to je stejně jako v každé skryté pohybové hře, je to o tom, že oni neví, že my víme, že oni neví. Ano, ano, ano. Je to přesně tak.
No, jo, hele, já jsem si to jako docela užil jako maximálně, já jsem měl malý strach z těch kostek v té druhé polovině, že se s nima tam jako hodně mrská, ale ono s nima mrskáme oba dva, já, ty, a hází se s nima tolik, že se trošku jako vyneguje ta negace a konec konců tohle to asi není úplně hra, která by měla být nějakou velkou strategickou výzvou, je to opravdu spíš taková, možná až na půl party, taková tak bych to viděl. Jednodušší. Tak bych to viděl jako s dobrou skupinkou kamarádů nebo prostě s rodinkou si tohle zahrát, si myslím, že úplně ideální. Akorát nesmí být moc stahovačný, když jim sežereš postavičku. Jo, no, to je pravda. Co by tam dělal chudák ten hráč, kdyby tam jako svou dobu tu postavu neměl? No, tak ono, tohle naštěstí tady je ta eliminace, ale ono přijde v momentu, kdy pak už tak je to maximálně třeba 10 minut do konce hry, protože ta druhá polovina je docela rychlá. Tak akorát natočí to jedno pívko. Hele, Mario, moc děkuju. Já bych moc krát děkuju, bylo to super. Fajn. Doufám, že se ještě v blízké době potkáme u nějaké hry. Jo? Díky moc. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj. A teď budu hrát za toho žraloka, jo?